Petr Bob Šťastný, člověk, který ho znám 20 let a můj táta vždycky žádlil na mě, ale nežádlil na holky, na lidi, na kamarády, žádlil na lidi, se kterými jsem hrál a jestli jsem měl jistotu, že na někoho opravdu nežádlí a je rád, že se mnou hraje, tak to byl právě Petr Bob Šťastný, který se mnou hrál v mojí první kapele. Je vidět i v klipu na písničku Hořely padaly hvězdy. Takže to byla moje první volba. První člověk, kterýho jsem oslovil s nápadem udělat vzpomínkovou desku na tátu. Bob přišel s úplně vlastním přístupem k písničkám a myslím, že tomu dal svoji duši, svoje muzikantské umění, který pro mě znamená strašně moc. Bob je skvělý člověk, skvělý baskytarista a já jsem strašně rád, že byl právě tím prvním, který tuhle desku začal. Zhejčkaná od matky, pokud se vezme. Když jsem byl hodně mladý kluk a začal mě trošku zajímat Big Beat, tak už vím, že v Plzni existovaly kapely jako Mahagon a Boomerang a vím, že v Mahagonu hrál dědek a protože mi ještě nepustili do Šeříkovky, tak jsem chodil poslouchat za okno, bylo mi 14-15 let. Když jsme se seznámili, to bylo v podstatě v době, kdy já jsem nastoupil do Turba, čili do kapely, která jezdila po celé republice, tenkrát Čechy a Slovensko, takže jsme se začali potkávat na nějakých společných koncertech. Tenkrát vím, že jsme se určitě viděli na známý anketě Zlatý Slavík. Už nevím, který jsme byli, ale oni byli vždycky lepší prostě. No. Hlavně to pro mě byla vždycky úžasná osobnost, takový klasik Big Beatu plzeňský. Když Katapult byl v době největší slávy, tak my jsme se učili v garáži jejich písničky. Jo? A tím to vůbec nechci schazovat a hráli se nám dobře, protože byli v podstatě dost jako jednoduchý, jo? Ale to samozřejmě neubírá na kráse, takže Půlnoční, Závodní a Lesní manekin, to byly naše oblíbené písničky, které jsme hráli. Vezmem. Za týden našel bych tvý slzy v guláši, pokud se vezmem.